Známá znělka odstartovala další díl vašeho cestovatelského magazínu. Hezké nedělní dopoledne. A kam nás dneska objektiv zavede? V první reportáži se staneme členy expedice Transtrabant 2007. Co si pod tím představit? Nechte se překvapit. Kanada, řeka Yukon, Zlatá horečka a nejrůznější plavidla zlatokopů. To nás čeká ve druhé reportáži. Krásné historické Řecko, konkrétně jeho druhé největší město, Soluň. To bude naše třetí zastávka. A závěr bude patřit mrtvému moři. Co myslíte, bude tu ještě za 100 let? K jeho záchraně má pomoci ojedinělý projekt. Před 60 lety přejel dnes už zapomenutý cestovatel František Elstner v rekordním čase maličkým Aerem Minor Saharu tam a zpátky. Dnes se zdá něco takového nemožné, alespoň bez moderního auta a satelitní navigace. Pokud ovšem spojí síly starý dobrý německý stroj a odvaha tří českých dobrodruhů, můžeme se dočkat překvapení. Tahle expedice se říkala Transtrabant 2007 a jala se prověřit celkem 15 000 km střední Asií. Po zavátých stopách karavan hedvábné stezky s nejvýchodnějším bodem v uzbeckém Samarkandu. Tak vypadá příprava malého auta na velkou cestu. Stroj východoněmeckých konstruktérů prošel pečlivou rekonstrukcí. Až na pár drobností se ale neliší od svých sériových bratří. Tříčlenná česká posádka s ním vyrazila 1. července. Při spanilé jízdě Prahou je doprovázela slavnostní dvoutaktní kolona. Výpravu čekali 2000 kilometrů Evropou a pak brána do Asie, Turecko. V Istanbulu se moc nezdržela, atmosféra města je sice kouzelná, ale cestovatelé před sebou měli ještě dlouhou pouť. Žluté autíčko tak překonalo Bospor a z míst, kde Evropa prosakuje do Asie, rychle mizelo. Cesta na východ je zavedla do Národního parku Gereme v centrální Anatolii. Před 3 až 9 miliony let tu bylo mnoho činných sopek. Postupující eroze pak v nánosech vytvořila fantasmagorické komíny. Dílo dokončil člověk mezi lety 300 až 1200 našeho letopočtu. Je to Kapadokia, země nádherných koní. Materiál, ze kterého je oblast tvořená, je tuf. Pískovec, který je tvarován větry v údolí. Dnes už nemůžete vykopat nové jeskyně, protože oblast je prohlášena za národní památku. Už hotové jeskyně se využívat mohou, nebo si je můžete pronajmout od úřadů. V okolí jsou tak velmi časté jeskyní hotely a restaurace. Malý salon byl vybudován v roce 1981. Tento sál v roce 1987, pak už se skály upravovat nesměly. Z nádherného údolí Kapadokie pokračovala expedice na východ přes vysoké hory do Kurdistánu. Asfaltu na silnicích ubylo, milých lidí naopak přibylo. Silnice lemují meruňkové sady až k břehům největšího tureckého jezera Van. Cestovatelé zvolili nejkratší cestu, napříč. Drobným nedostatkem se ukázalo, že loď, která je byla ochotná vzít, převážela pouze vagóny. S trochou pomoci se na ní ale dostal i Trabant. Bezodtokový obr Van měří na nejširším místě 119 kilometrů. Je plný podivně mazlavé vody. Po ochutnání připomene karlovarskou minerálku. Není divu, jezero je díky rozpuštěným solím silně alkalické. Po 5 hodinách plavby trajekt přistál ve městě Van, nad kterým se tyčí ruiny starověké pevnosti. Podobné pevnosti sloužily spíš ke kontrole okolí, než proti nepřátelům. Van byl v 9. století před naším letopočtem hlavním městem Urartského království. Poté byl sídlem arménských králů. Pak celou oblast zabrala Osmanská říše. Z vrcholu pevnosti pak shlíží zakladatel moderního Turecka Mustafa Kemal Atatürk.
Na divoké budování moderní země doplatila v roce 1915 i největší křesťanská památka celé oblasti, katedrála svatého kříže. Byla součástí komplexu, který si pro sebe na hřbetě nedalekého ostrůvku Agdamar nechal mezi lety 915 až 921 zbudovat král Gagik I. Od 12. do konce 19. století tady pak sídlili nejvyšší duchovní arménských křesťanů. Stavba prošla před 2 lety rekonstrukcí a teď má status muzea. Proti tomu ale protestují arménští duchovní. Chtějí, aby byla katedrála opět církevním objektem. Tak to byl první díl cyklu, kterému můžeme v objektivu říkat Velká cesta malého auta. Čekají nás ještě další 3 pokračování a jsem si jistá, že se máte na co těšit. Teď už je tu ale další reportáž, a to z opačného konce planety. Zavede nás na severozápad Kanady, do teritoria řeky Yukon.